Já se domnívám, že rozumíme-li úspěchem kompletní tedy proměnu poměru u nás, tak vlastně se to stalo až v roce 89, to znamená 12 let po vzniku charty, a tu jistotu, že se opravdu poměry změní, jsme měli někdy kolem 20. 25. listopadu roku 89, kdy už bylo jasné, že ty veliké demonstrace nebudou potlačeny násilím a začali se vzdávat jaksi ti tehdejší vládcové. Já konkrétně si vzpomínám na jednu takovou velikou manifestaci na Letné, kde bylo asi 750 000 lidí, a ten den byla svatořečena, nebo svatá Anežka, česká svatá tedy. A tehdy jsem já osobně měl pocit, že už jsme překročili ten Rubikon a že nebude protiútok. Tam ještě takoví ti jestřábové v armádě stále ještě uvažovali přímo na této manifestaci, že by nějaký letadla lítali kousek nad hlavama toho davu a nastaly by davové psychózy a panika a něco by se stalo a oni by jménem pořádku vrátili poměry zpátky, že ten prapor se slovem řád a pořádek vždycky třímají v ruce diktátoři, to je známá věc. Nic takového se nestalo, neměli k tomu odvahu už, a tehdy jsem já osobně měl pocit, že je vyhráno. Tak já myslím, že ta celá naše revoluce, museli bychom se zhodnout na to, co rozumíme pod pojmem revoluce. Někteří říkají jenom převrat nebo změna poměru a nenazývají to revolucí. Já si myslím, že celé to dění tehdejší prostě se opíralo především nikoliv snad o statečnost všech občanů nebo o jejich touhu se obětovat nebo něco riskovat, ale opíralo se prostě o to, že už je to přestalo bavit, prostě už ztratili trpělivost, a jakmile se objevila ta sněhová koule v podobě masakru na Národní třídě, kde stloukli studentskou demonstraci k výročí dne studentstva, teda v den studentstva, tak se začali k ním přidávat divadelníci a potom další, založili jsme to občanské fórum, což bylo po celé zemi jako houby po dešti, ve všech podnicích, úřadech vznikala ta občanská fóra, formovala se jako takový improvizovaný mluvčí veřejnosti a jejich zájmů, a důležité bylo, že tu existovaly už jakési struktury. Tady v centru někdo musel s tou mocí jednat. To nemohli být nahodilí kolemidoucí, že nějaké struktury tu musely být, a v tom se hrála ta charta a to předchozí opoziční hnutí právě významnou roli, že napomohlo k vzniku toho občanského fóra a nabídlo jakési řekněme, tomu improvizované dočasné vedení, že protože bez toho by to těžko mohlo se proměnit v nějaké reálné změny. Tak, ale v té době už tím, že to podporovala vlastně celá společnost, tak nebyl ten pocit asi toho osobního ohrožení tak silný, jako předtím. Tady se ta společnost prostě probudila, už se to nějak masově šířilo a nebylo to už tak riskantní, i když na druhé straně nelze nevidět, jak si ten etos a to tu jakousi, jak,
nelze nevidět to vzepětí, které bylo svým způsobem obdivuhodné.